Dobré odpoledne, já se jmenuji Sven Ubik, jsem z CESnetu a mám tu čest mít poslední odborný příspěvek dnešní konference. Už jsme slyšeli o různých službách poskytovaných CESnetem. Jedna skupina uživatelů, pro které poskytujeme také zajímavé služby, jsou kulturní instituce. A o tom jsem si připravil můj příspěvek. Když hovořím o kulturních institucích, tak myslím, že je možné je rozdělit do dvou kategorií. První kategorii bych nazval instituce živé kultury. To jsou zejména umělecké školy, vzdělávací pracoviště, divadla a podobně, kterým pomáháme propojit na dálku studenty, pedagogy, což umožňuje distanční vzdělávání, distanční spolupráci, výměnu zkušeností a podobně. A podílíme se na realizaci distribuovaných představení. Druhou skupinou jsou instituce kulturního dědictví, což jsou zejména muzea, památkové ústavy a podobně, kterým pomáháme vytvářet nové typy digitálních reprezentací sbírkových předmětů s distančním přístupem přes síť. Já bych o obou typech institucí a spolupráci s nimi řekl teď něco podrobněji. Tak pokud jde o živou kulturu, je to oblast, kde zajištění distanční spolupráce je překvapivě dosti složitý úkol, protože například při mistrovských kurzech, kdy student a pedagog jsou v jiných školách, například v jiných zemích, a jsou propojeni navzájem, tak je potřeba velká kvalita přenosu zvuku. Pokud by takový přenos měl být i pro diváky, tak záleží samozřejmě i na kvalitě obrazu. A co je jeden z nejobtížnějších úkolů, pokud bychom chtěli umožnit třeba hudebníkům, aby si zahráli spolu na dálku přes síť, tak tam je největším nepřítelem zpoždění. Pro klasickou hudbu je potřeba, aby zpoždění zvuku mezi hudebníky bylo přibližně nižší než 20 milisekund. A když si uvědomíte, že zpoždění samotné sítě v rámci Evropy, podle samozřejmě lokalit, je plus minus 15 milisekund, tak zbývá už jenom opravdu málo, kolik tam můžeme přidat pro nějaké přenosové zařízení. K čemu je to dobré? Jsou hudební nástroje, které není možné přenášet, protože jsou historické, cenné nebo jsou spojené se svým prostorem, jako třeba varhany. A v takových případech propojení hudebníků na dálku může umožnit novou formu spolupráce, výměny zkušeností. Realizovali jsme řadu podobných propojení. Já jsem vybral jako příklad jedno takové, ze kterého mám ukázku. Propojili jsme dva varhaníky. Prvním z nich byl pan profesor Jaroslav Tůma, což je náš asi nejlepší současný český varhaník, který hrál v kostele Nanebevzetí Panny Marie v Brně. A jeho partnerem byl varhaník Jon Skogstad, který byl na univerzitě v Trondheimu v Norsku. Oba varhaníci byli tedy od sebe vzdáleni asi 2000 kilometrů. Byli propojeni sítí, která vedla z Brna přes Prahu, Frankfurt, Amsterdam, Hamburg a Oslo do Trondheimu. Že vidíte, že ta cesta není úplně přímá. Je potřeba využít toho, jak jsou k dispozici
linky páteřní sítě. Bylo to realizováno přes Evropskou akademickou síť Žeant. A publikum bylo vlastně ve třetím místě v Praze v sále hotelu Clarion. Ten koncert trval celkově asi hodinu, přinášel ho i Český rozhlas. A já jsem z něj vybral takovou jednu minutovou ukázku, kterou se mi snad povede vám pustit. Distribuovaného koncertu, jak lze takové přenosy realizovat. Používáme několik technologií, každá má svoje výhody a podle dané situace se rozhodneme použít jednu nebo více technologií. Software UltraGrid je náš vlastní vývoj, jež ho představil kolega Jan Růžička. Výhoda je, že je to open source software bezplatně k dispozici a umožňuje kvalitní přenosy obrazu a zvuku na PC platformě. Hardware MVTP je také výsledek našeho vývoje. Je založený na programovatelném hradlovém poli FPGA. Výhoda toho je velmi malé přidané zpoždění, které činí asi 1 milisekundu pro vysílací i přijímací zařízení. A konečně používáme i software Lola, který vytvořili kolegové v italské síti GAR. A ten je zaměřený na zejména přenosy zvuku s malým zpožděním na platformě PC. Umí přinášet i obraz, ale ne v takové kvalitě jako ta předchozí řešení. Tohle je seznam některých spolupracujících institucí v živé kultuře, se kterými jsme realizovali nějaké projekty. Není to úplně vyčerpávající seznam, postupně se rozšiřuje. Jsou, jak vidíte, v České republice, i jinde v Evropě, i mimo Evropu. A tím jsem se dostal k druhé oblasti, a to je kulturní dědictví. Evropa má samozřejmě velmi rozsáhlé kulturní dědictví, ale jenom část sbírek muzeí je k vidění v jejich expozicích. Velká část je uložena v depozitářích. Je to jednak proto, že do expozic by se nevešly, a jednak proto, že je třeba zachovat nějakou jejich ochranu. Moderní technologie ale umožňují nahlédnout i do těchto depozitářů. V České republice Národní muzeum provozuje portál e-sbírky, který sdružuje digitalizovaná data o sbírkových předmětech v České republice, a na evropské úrovni existuje portál Europeana. Oba portály ale zatím prezentují naprostou většinu předmětů jenom formou prostých fotografií. CESnet navázal spolupráci s několika významnými sbírkovými institucemi a poskytuje jim službu vytváření interaktivních 3D modelů sbírkových předmětů s distančním přístupem na dálku přes síť. Má to využití pro vzdělávací aplikace a pro prezentaci odborné a široké veřejnosti.
Aby taková aplikace mohla vzniknout, tak nejprve je potřeba vytvořit vlastní 3D model takového předmětu. K tomu existuje několik technologií. Jde o optické skenování, fotogrametrii anebo ruční modelování v modelovacím softwaru. Každá technologie má nebo přístup nějaké svoje výhody a je často potřeba je kombinovat. Fotogrametrie poskytuje obvykle nejkvalitnější textury a proto je to přístup, který se nejčastěji používá v oblasti kulturního dědictví. By to asi chtělo vypnout zvuk, protože tam je nějaký... Tak. Zobrazení takových modelů je potom možné od mobilního telefonu přes notebook až po velké LCD stěny v laboratořích nebo někde na výstavě. Přičemž je možné jeden model otevřít současně na více zařízeních a tím vlastně umožnit skupině lidí distanční spolupráci, kdy mohou diskutovat nad nějakým objektem. Ovládání může být různými zařízeními, od obyčejné myši, dotykové obrazovky, až po bezdotykové ovládání rukou pomocí Kinectu nebo Leap Motion a podobně. Je to využitelné i pro takzvanou digitální repatriaci. Jde o to, že řada památek z archeologických lokalit byla před časem, zejména v 19. století, rozvezena různě po světě do různých muzeí, podle toho, jak byly tenkrát pořádány ty výpravy. A ty památky už tam zůstanou, ty muzea už to považují za svoje vlastnictví. Zpřístupnění na dálku touto virtuální formou ale umožňuje vytvořit náhled, jak ty jednotlivé artefakty vypadaly v původní lokalitě. Takže s určitou nadsázkou se dá říct, že i malé muzeum může vytvořit velkou výstavu s využitím distančního přístupu k předmětům, které jsou ve správě jiných muzeí. Výzkum a vývoj, o kterém jsem hovořil, ale i v jiných oblastech, vyžaduje nějaké zázemí, kde se mohou potkávat lidé z různých specializací a spolupracovat. Za tím účelem CESnet provozuje dvě laboratoře na technických univerzitách. Je to laboratoř SageLab na ČVUT v Praze a laboratoř Síťola na Masarykově univerzitě v Brně. Smyslem těch laboratoří je podpořit spolupráci se studenty, pedagogy a dalšími odbornými pracovníky, podpořit vzdělávání a podpořit vývoj inovativních využití sítí a vizualizací. Ta pracoviště jsou k nahlédnutí jednak během akcí, jako je Noc vědců, Dny otevřených dveří a podobně, ale samozřejmě po předchozí dohodě jsou k dispozici jakémukoliv dalšímu pracovišti, kterému můžeme poskytnout smluvní výzkum v určité oblasti. A to je ode mě všechno, takže děkuji za pozornost a rád odpovím na případné dotazy. Takže já také děkuji za přednášku panu Ubikovi a máme tam vzadu dotaz, ano? Poprosím, počkejte na mikrofon kvůli přenosu. A dobrý den, já jsem se chtěl zeptat, jestli máte nebo počítáte tady s těma 3D modelama pro využití v aplikacích jako pro rozšířenou a virtuální realitu, po případě pro zařízení, jako je například HoloLens? Ano, máme navržený projekt, který by měl přímo vytvořit aplikaci s rozšířenou realitou v oblasti sbírkových modelů.
Zatím jsme dávali tedy přednost přístupu přes běžný webový prohlížeč, aby uživatelé si nemuseli pořizovat nějaké nákladné koncové zařízení, ale je to možné a dá se to řešit i tou ekonomickou cestou, že existují jako krabičky, do kterých můžete zastrčit mobil a vidíte také jako 3D zobrazení. Čili vyvíjíte svoje vlastní řešení, anebo hodláte využít nějakou platformu, který jsou dostupný na trhu? Takhle, tam v podstatě není potřeba nějaký jako složitý vývoj, řekl bych, že pokud je ten model, jako, je to 3D model, tak se dá zařídit, aby bylo možné se na něj dívat i stereoskopicky. Bez vás, díky. Tak, další dotaz. Paní Kropáčová. Ne, že bych se na to nemohla zeptat přímo v Zikovce, ale možná by to zajímalo i ostatní. Jak to zvládají ti hudebníci, když sedí 2000 kiláku od sebe a slyší se navzájem přes ty sluchátka? Tak když se zajistí dostatečně malé zpoždění, tak to zvládají. My jsme teda kromě těch koncertů pro veřejnost provedli i několik experimentů v kontrolovaném prostředí ve dvou místnostech. Byli to různí hudebníci, různé nástroje a nastavovali jsme různé zpoždění, takže jsme získali obrázek o tom, co asi je a není možné. Samozřejmě, jo, pokud někdo něco hrajete, tak tušíte, že varhaníci jsou na tom trošku lépe, ti jsou zvyklí na určité zpoždění toho nástroje mezi klávesami a než se dostane ten vzduch do těch píšťal. A měli oni třeba možnost potom si poslechnout ten výsledek? To znamená to, co slyšeli opravdu ti posluchači? No určitě, z každé akce je pořízená nahrávka, je možné si to poslechnout. A jak se jim to jevilo? Ten výsledek. Oni si to mohli poslechnout. No, jako jestli si to poslechli a jestli na to měli jako nějaký názor, jako hudebníci. To je složitější otázka. Na další rozpravu bych řekl. Děkuji. Tak, složitější otázka. Máme nějaký jiný dotaz, který by se dal zodpovědět jednodušeji, případně ještě k EduRoamu, k identitám, k systému Perun,